Vítám vás na mobilnet.cz a zdravím všechny naše čtenáře a diváky. Moje jméno je Martin Pulcner a dnes vám představím novou Nokia Lumia 920, o jejíž video jste si často psali. A není divu, jedná se o vlajkovou loď finského výrobce, která nabízí opravdu zajímavé funkce, které ji staví naroveň nebo alespoň na podobnou úroveň se Androidí konkurencí. A navíc přidává několik zajímavých funkcí, kterými některé své konkurenty převyšuje. Mluví například o displeji, který lze ovládat rukavicemi. My zde máme k tomu účelu propriety, takže si názorně ukážeme, jak takové ovládání probíhá a zda vše funguje tak, jak má. Druhým lákadlem je bezdrátové nabíjení. K tomu účelu zde máme bezdrátovou nabíječku, takže si můžeme v praxi ukázat, jak bezdrátové nabíjení funguje. A samozřejmě si řekneme také něco o lákadlu Nokia Lumia 920 a sice o jejím fotoaparátu s technologií Pure View. Nebo v řadě se samozřejmě podíváme na telefon po hardwareové i softwarové stránce celkově, takže pojďme tedy začít, máme toho opravdu hodně. Nejdříve nás čeká ale pohled do prodejního balení, tak tedy pojďme nakouknout do krabičky, která se vysouvá a vypadá stejně jako u jiných modelů Lumia finského výrobce Nokia. Zde potom máme v prvním patře nástroj, kterým se můžete dostat do vnitřku telefonu, vysunout takto slot pro microSIM kartu. Bude to tedy jedna z prvních věcí, kterou z příslušenství použijete, tak abyste mohli telefon začít používat s vaší SIM kartou. V druhém patře máme pouzdro na obligátní návody, případně záruční listy a ve třetím patře už nás čeká už kýžené příslušenství. Máme zde nabíječku nebo koncovku nabíječky, která se strká do zdířky. Klasický micro USB kabel s USB koncovkou a na druhé straně micro USB koncovkou a potom špuntová sluchátka, kterým nechybí dálkové ovládání s jedním tlačítkem pro přijetí hovoru a mikrofonem. Jedná se tedy o headset a máme zde také náhradní špuntíky o různých velikostech, tak abyste si mohli vybrat, které vám nejlépe sedí do uší. To je ale už příslušenství opravdu všechno, nemáme zde žádné pouzdro jako například loni u Nokia Lumia 800. Jenom aby nedošlo nedorozumění, bezdrátová nabíječka nebo tento bezdrátový stojánek, který vám budeme za chvilku ukazovat v našem videopohledu, není součástí balení a musíte si ho dokoupit zvlášť. Možná se nyní říkáte, je to konečně tady. Nokia se podařilo vyrobit funkčně nabušený telefon, který dokáže konkurovat Androidí konkurenci, která je velmi tvrdá, a přidat navíc několik bonusových funkcí. Telefon byl představen už v září, ale stále se ještě nedostal na náš trh a to už máme leden a podle našich informací se ještě v nejbližších týdnech na český trh vůbec nechystá. My jsme tak měli dost času tento telefon podrobně otestovat a možnost vyzkoušet všechny funkce o něco déle a podrobněji než při standardním testování, které máme u dalších telefonů. Naši čtenáři by ale určitě více uvítali, kdyby se telefon už na našem trhu prodával. Nokia Lumia 920 už je několik měsíců v prodeji na zahraničních trzích, také na trzích kolem České republiky a podle všeho se jí celkem daří a mnohdy je i vyprodaná. Pojďme se ale podívat na to, jaká Nokia 920 nebo respektive Lumia 920 je a čím se vlastně liší od některých svých konkurentů nebo například od předchůdce Nokia Lumia 900. Začneme-li designem, tak si zde můžeme vyskládat tři telefony vedle sebe a máme zde takovou malou evoluční řadu Nokia Lumia 800, Nokia Lumia 900 a Nokia Lumia 920. Tyto telefony byly představeny zhruba s půlročním zpožděním a vidíte, že kromě velikosti, která poměrně plynule narůstala, se ale design příliš nezměnil a pořád tady máme ten známý design z modelu N9, který Nokia zrecyklovala právě u Nokia Lumia 800 a potom u několika svých dalších telefonů v čele s 900 a nyní právě také v čele s 920. Vidíte, že zde máme úplně ty samé designové prvky na přední straně, na zadní straně. Ty telefony jsou opravdu hodně podobné.
Dokonce i boky jsou podobné a rozložení tlačítek také. Někteří to kvitují s povděkem, a protože se design líbí, někteří už by raději viděli nějakou výraznější inovaci a nějaký designový posun. Do jaké skupiny se řadíte, to nechám na vás. Za mě osobně musím říct, že se mi Nokia Lumia 920 stále líbí, i když ten design už není nic nového. A jedná se o velmi elegantní, pohledný a zajímavý telefon. Nokia se snaží upoutat pozornost také barvičkami. Zde máme tedy usedlejší barevnou variantu v podobě černé matné verze, ale na trhu je spoustu dalších verzí. Na pomoc si vezmeme krabičku a vidíte, že kromě bílé, kterou máme v redakci také a je mimochodem lesklá, tak zde máme také červenou, žlutou a šedou variantu, přičem všechny čtyři jmenované jsou lesklé. Tato jediná je právě matná a taková nejkonzervativnější. Takže pokud jste opravdu mladý uživatel a nechcete splynout s davem a nechcete mít pouhou černou placku, tak Nokia Lumia například ve žluté barvě vám tu možnost nějakým způsobem vyniknout davu dává. Nyní se pojďme podívat tedy na rozměry telefonu a také jeho hmotnost, která je kamenem úrazu. Rozměry jsou 130x70x10,7 mm. Podle posledního údaje vidíte, že Nokia Lumia 920 není nějak tenká a pokud si zde vezmeme konkurenční Samsung Galaxy S3, tak vidíte, že ten rozdíl v tloušťce telefonu je opravdu znatelný, ale Nokia Lumia 920 žádné rekordy v tenkosti telefonu netrhá. Celkové rozměry jsou v podstatě stejné jako u Nokia Lumia 900, on ten displej o 0,2 desetiny palce nezabral o tolik více místa a telefon je podobně velký a dokonce tenčí než v případě právě Nokia Lumia 900, takže zde se rozměry příliš nezměnily. Co ale narostlo je hmotnost, a to výrazně. Hmotnost je největším kamenem úrazu Nokia Lumia 920, protože tento telefon váží, věřte nebo ne, 185 gramů, což je skoro o 50 gramů více než například Galaxy S3 a dokonce o 5 gramů více než obrovský Galaxy Note 2, což je opravdu hodně a podobně. A vlajková loď HTC, kterou tady máme shodou okolností také, a to sice model 8X z Windows Phone 8, také váží o desítky gramů méně. Kde se ta hmotnost vzala, je trošku záhadou. Nokia to zdůvodňuje implementací spousty technologií. Máme zde indukční nabíječku, máme zde těžký modul fotoaparátu a zejména polykarbonátové tělo je poměrně těžké. Máme zde také velké výstuhy. Díky tomu je Nokia Lumia 920 hodně odolná, hodně bitelná. Je to takový malý tančík, se kterým se nemusíte bát ani zatloukat hřebík. Viděli jsme na internetu několik crash testových videí, kdy si Nokia Lumia 920 velmi dobře poradila například s kladivem a nedařilo se nějakým způsobem rozkřachnout ten zadní kryt. Takže se jedná opravdu o velmi pevný kus telefonu, bohužel ta hmotnost 185 gramů je opravdu vysoká. Pokud si srovnáme Nokia Lumia 900, která má hmotnost kolem 160 gramů a 920, která má těch 185 gramů, tak už to skoro žádný rozdíl není, tu hmotnost vyšší v ruce nijak nepocítíte. Na druhou stranu, a například pokud si vezmeme tu Galaxy S3, tak ten rozdíl už je citelný, ale sám za sebe říkám, že jestli ten telefon váží už vysokých 160 gramů nebo 180 gramů, tak už to takový rozdíl není a v reálu mi ta hmotnost až tak moc nepřekážela, i když o těch 20 gramů méně by určitě bylo fajn, kdyby Nokia Lumia 920 zhubla. Proslýchá se, že v Barceloně uvidíme telefon velmi podobný Nokia Lumia 920, ale v kovovém krytu, takže který by mohl být lehčí. Uvidíme, zda se tyto některé spekulace potvrdí nebo zda zůstane u tohoto telefonu. Nyní jsme si tedy trošku skritizovali hmotnost a pojďme se podívat na další designové prvky. Vidíte, že sklíčko displeje je opět malinko zakřívené, 900 ho měla rovné, zde ho už máme zase malinko zakřívené ve stylu Nokia Lumia 800, která to ale má ještě mnohem výraznější, ale alespoň se tento oblíbený designový prvek vrátil na scénu.
Na přední straně máme TFT IPS display s uhlopříčkou 4,5 palce, což je mimochodem největší display mobilního telefonu, který kdy Nokia zatím vyrobila, a disponuje rozlišením 1280x768 pixelů, což dává ve výsledku opravdu velmi jemný panel. To rozlišení je větší než například u Galaxy Note, Galaxy S3 nebo dalších telefonů na trhu, a díky o něco i menší uhlopříčce je ten displej jemnější než u konkurence a jedná se opravdu o špičkový obrazovač. Díky IPS technologii se můžete těšit na výborné pozorovací úhly, nějakým způsobem se nemění barvy a také je displej výborně čitelný na přímém slunci. Displej je obohacen o technologii Clear Black, takže černá je opravdu černá, sice to není tak krásná černá jako u AMOLED displeju, ale na poměry IPS displeju je ta černá opravdu velmi slušná. Vidíte, možná není, že těžko poznáte, kde končí displej a kde začíná rámeček kolem displeje. Nokia se toto opravdu povedlo. Tím největším lákadlem ale je možnost ovládat displej v rukavicích. Vzhledem k tomu, že Nokia Lumia 920 stejně jako 820 má vysokocitlivý displej, který reaguje právě nejenom na lidskou tkáň, ale i na další vodivé předměty. Podmínkou je mít aktivováno nastavení vysoké citlivosti tady v menu telefonu a potom už můžete Nokia Lumia 920 ovládat různými rukavicemi. Například my zde máme tři druhy rukavic. Jako první vyzkoušíme kožené rukavice. Vidíte, že bez problému telefon ovládat lze. Já si tady vezmu na pomoc ještě Galaxy S3, abyste viděli, že oproti Lumia 920 běžný telefon na kožené rukavice nijak nereaguje. Zde to tedy není problém. Koženou rukavici nyní vyměním za látkovou. A můžeme si demonstrovat, zda telefon reaguje i na toto. Ano, vidíte, není to žádný problém. Konkurenční telefon se opět nechytá. A jako bonus na závěr jsem si pro vás přichystal velkou lyžařskou rukavici. Tak jsem zvědavý, jestli si poradí Nokia Lumia 920 i s ní. A vidíte, že také není žádný problém. V případě náhlé změny kapacity, to znamená, že když se Nokia Lumia 920 budete dotýkat opravdu zároveň například prstem a potom hned potom rukavicí nebo tak podobně, tak někdy chvilku trvá, než zareaguje a změří změnu kapacity. Vidíte například nyní. Teď už to funguje. Nyní prstem a než zareaguje na rukavici, tak to nyní chvilku trvá a ne vždycky je to úplně spolehlivé, pokud uděláte nějaký takovýto rychlou změnu materiálu. Vidíte, že například nyní nám chvilku na rukavici nereagovala, ale nyní už si displej tu kapacitu změřil a už v rukavicích ovládat telefon lze. To je tedy takový malinká nevýhoda v praxi, ale mnohem více například v těchto zimních měsících oceníte, že můžete po ulici chodit v kožených rukavicích a telefon ovládat bez toho, aby vám mrzly prsty, což je oproti konkurenci opravdu velmi výrazná a zajímavá výhoda. To byl tedy displej, zmíním snad jen ještě, že samozřejmě nechybí automatická regulace hlasu a displej je chráněn s klíčkem Gorilla Glass, které ale však není zas tak odolné, jak by ten jeho název mohl evokovat, a možná je to na videu i vidět, že zde máme takové malé škrábance, které se za dobu zhruba 3týdenního používání stihly na displej vytvořit, což je trošku škoda. Na displeji potom máme 1,3 megapixelovou kamerku, kterou můžete nahrávat i videa a fotografovat. Zde máme klasická 3 kapacitní tlačítka, nic tedy zajímavého. Druhá strana ale zajímavá už zase je. Máme zde 8,7 megový fotoaparát samozřejmě s automatickým zaostřováním a LED diodkou, který Nokia obohatila o technologii PureView. Je to ale taková marketingová vábnička, nemá to nic společného s technologií PureView, kterou známe z 880
8, z modelu 808 PureView se Symbianem, nebo chcete-li Nokia Bell. Nokia použila tento název a nasadila ho a použila ho jako název technologie zcela odlišné, ale i přesto Lumia 920 oproti konkurenci disponuje zajímavými funkcemi u fotoaparátu, a to zejména výbornou optickou stabilizací obrazu. Zde máme tento modul fotoaparátu, má stabilizovanou plovoucí čočku, takže když nahráváte video, například když za chůze nebo tak podobně, tak je video velmi dobře stabilizované a není nějakým způsobem roztřesené. Nevím, jestli to tady bude dobře vidět, asi těžko, ale opravdu oproti jiným telefonům, když s telefonem takto hodně hýbete, tak například nyní, když takto s telefonem klepu, tak na jiných telefonech by ten obraz byl hodně rozmazaný. Zde ta stabilizace funguje opravdu zajímavě a ten obraz je velmi dobře stabilizovaný. Ta stabilizace pomáhá například i dobrým fotkám za zhoršený světelných podmínek. Díky tomu Nokia Lumia 920 fotí velmi jasné fotografie, například v noci nebo za šera, díky tomu, že si může dovolit otevřít závěrku o něco déle, na delší dobu nechat světlo dopadat na čip a tím pádem zachytit více světla bez obavy rozmazání obrazu díky tomu, že má právě optickou stabilizaci obrazu. Další novinkou je údajně vysoce svítivá LED dioda, která je nového typu. Jedná se o silnější LED diodu, která zároveň produkuje kratší záplesk a imituje tak xenonový blesk. My jsme vyfotili z Nokia Lumia 920 několik fotografií, opravdu se nám zdá ta diodka o něco lepší, ale že by to byl nějaký velký znatelný posun směrem ke xenonovému blesku, to říct ale nemohu. Pokud se podíváme dále na zadní stranu, tak zde kromě NFC antény, která je umístěna zde v těchto místech, ostatně za chvilku si funkci NFC ukážeme v praxi, tak se pod krytem skrývá baterie s kapacitou 2000 mAh, kterou si nijak nevyměníte. Jedná se totiž opět o pevné polykarbonátové tělo, které nelze nějakým způsobem rozebrat. Samozřejmě zde máme šroubky, ale to bych uživateli nedoporučoval. Zajímavostí ale je, že se dá Nokia Lumia 920 ve výchozím stavu nabíjet bezdrátově. Zde máme velkou indukční cívku, díky které lze použít bezdrátovou nabíječku standardu QI, tak si to pojďme názorně předvést, jak to funguje. Nokia ke svým Lumiím prodává několik bezdrátových nabíječek. Zde máme praktický a elegantní stojánek, ale dále se můžete například setkat s klasickými nabíječkami, které leží na stole, případně například Fatboyem, který vypadá opravdu zajímavě. Zde tedy máme nabíječku ve formě stojánku, která má dokonce i NFC. Hned si ukážeme, k čemu slouží. Pokud chcete telefon nabít, tak stačí pouze takto do nabíječky položit. Vidíte, že se nám tady diodkou indikuje nabíjení, telefon nám také indikuje nabíjení a není nic potřeba nic jiného dělat, nemusíte hledat žádný konektor, složitě ho tam zasouvat, stačí telefon jednoduše položit na povrch a vše je hotovo. Co se týče toho NFC, tak to zde slouží k aktivaci určité funkce. Pokud tedy budete chtít například zobrazit hodiny, velké hodiny, tak se telefonem takto před nabitím dotknete. Vám se takto zobrazí zajímavé velké hodiny společně s kalendářem a počasím, takže můžete mít například telefon takto vedle počítače jako stojánek s neustálým zobrazováním času, což je rozhodně zajímavé. Vy si můžete, ještě pokud to takto budu demonstrovat, tak si můžete pohybem takto po obrazovce snižovat a vyšovat jas displeje a tímto způsobem se dostanete také do nastavení. Místo spouštění této aplikace si můžete v nastavení zvolit jakoukoliv jinou aplikaci, takže pokud budete chtít spouštět vždycky počasí, pokud ho dáte do stojánku, tak to není problém. Tímto způsobem se můžete telefonem dotknout a vidíte, že zde máme spuštěno počasí hned, jak jsme se dotkli stojánku. Trošku je nepraktické, že se vždycky musíte dotýkat
tímto způsobem předtím, než telefon do toho stojánku uložíte. Jiným způsobem to ale udělat příliš nešlo. Spíše je otravné, že vždycky musíte potvrzovat přijetí toho souboru nebo přijetí těch instrukcí pro spuštění aplikací. Například u Androidu to probíhá bez ptání a ta aplikace se spustí hned, což je výrazně pohodlnější. Co se týče rychlosti nabíjení ve stojánku, ve bezdrátové nabíječce, tak je podobné jako při normálním nabíjení. Kryt telefonu se trošku více zahřívá, to bychom čekali. Možná vás také zajímá, jestli se v průběhu nabíjení ozývají nějaké zvuky, jestli to nějak rezonuje nebo tak podobně. Tak musím říci, že vůbec nic se neozývá. Stojánek je naprosto tichý a pokud si myslíte, že by tam měly probíhat nějaké podobné zvuky, jako například na indukční varné desce v kuchyni, tak nic takového není a stojánek je opravdu absolutně tichý a můžete ho mít například klidně vedle postele. Trošku zamrzí, že zde nemáme micro USB konektor, ale jenom klasický konektor, ale proprietární konektor z důvodu jiné nabíječky, ale to byl zřejmě účel, aby se ty nabíječky nesmíchaly. Tolik tedy představení bezdrátového nabíjení, které je rozhodně zajímavou bonusovou funkcí, které je velmi pohodlné díky tomu, že nemusíte hledat zdířku, telefon stačí položit a vše je hned nabito. Lumii 920 osvobodíme z nabíjecího stojánku, kterému děkuji za účast v našem videopohledu a pojďme pokračovat. My jsme skončili na zadní straně, na které už nic zvláštního nenalezneme. Vidíte, že je jinak zcela volná a matná. Možná vás bude zajímat, jestli Nokia vyřešila problém s tímto rámečkem. Pokud se podíváme například na Lumii 800, tak vidíte, že ten rámeček je opravdu hodně opoškrábaný, stejně tak u 900, která na to také trpěla. U 900 zatím nic podobného nepozorujeme, takže vypadá, že se s Nokia podařilo tento problém vyřešit, ale v této části už nějaké mikroskopické škrábance jsou, takže bohužel asi nějakému menšímu poškození nepředejdete, což je trošku škoda, ale budete se s tím muset smířit. Na spodní straně telefonu máme micro USB konektor, reproduktory, na horní straně máme 3,5 mm jack a také slot pro micro SIM kartu. Zde je poměrně nenápadný druhý mikrofon. Nokia Lumia 920 má dva mikrofony a také funkci Rich Recording, díky které může nahrávat například i hlasité koncerty nebo velmi silné zvuky, například rozjíždějící se lokomotivu nebo startující letadlo a zvuk nebude nějakým způsobem zkreslený a nebude to takový ten křiklavý, praskavý zvuk, jaký známe z jiných telefonů, ale opravdu zvuk podobný tomu, co slyší člověk, což je taková další zajímavá funkce Nokia Lumia 920, takže pokud často nahráváte koncerty, možná by se 920 hodila. Co se týče tedy boků na horního a dolního, tak ty jsme projeli, zbývá ještě bok pravý, na kterém jsou úplně ty samé ovládací prvky, které vydáváme u Nokia Lumia po celou dobu. Máme zde tlačítko fotoaparátu, jehož přidržení můžete velmi rychle spustit fotoaparát. Máme zde potom vypínací, zapínací tlačítko, kterým se telefon také zamyká a potom tlačítko pro regulaci hlasitosti. Ano, vidím vám nebo slyším vaši otázku. Stále je možné ve Windows Phone 8 regulovat pouze ty zvuky pouze tímto způsobem a vše je spojeno. To znamená, že hlasitost vyzvánění SMSek a médií a všeho ostatního můžete regulovat pouze společně tímto způsobem. Tolik tedy Nokia Lumia 920 po hardwarové stránce a představení kompletního designu. Jako ještě jednou řeknu, že jsem spokojený s konstrukcí Nokia Lumia 920, která je velmi bytelná díky hmotnosti. Máte pocit, že držíte opravdu poctivý kus telefonu. Na druhou stranu ta hmotnost někomu může překážet a je pravda, že 185 gramů už je opravdu hodně. Pojďme si něco říci o
Pojďme si něco říct si o funkční výbavě a hardware výbavě, která je uvnitř telefonu. Tam máme dvojádrový procesor Qualcomm S4 Plus Snapdragon, tedy s taktem 1,5 GHz na každém jádře, a nechybí samozřejmě také grafická karta Adreno 225. RAM paměť má kapacitu 1 GB, což je více než dostatečné, a vnitřní úložiště telefonu má kapacitu 32 GB, ze kterého máte k dispozici po prvním zapnutí telefonu zhruba 26 až 27 GB místa. My se můžeme názorně podívat, kolik co zabírá. Telefon nám nyní vypočítá velikost aplikací. Vidíte, že máme zabráno pouze 5 GB místa, z toho 2 GB zabírá systém, aplikace, které máme nainstalovány, zhruba 1 GB, a hudba a videa další pouze několik desítek megabajtů, takže vidíte, a potom nějaké další věci, to znamená například mapy a tak podobně. Takže jak jsem říkal, po startu zhruba 27 GB. Nokia Lumia 920 potěší také technologií LTE pro super rychlé datové přenosy, které ale využijou pouze zákazníci T-Mobile a O2, a to pouze v několika málo lokacích v České republice. Mnohem užitečnější je podpora HSPA Plus s rychlostí až 42 megabitů za vteřinu. Tuto technologii používá například Vodafone nebo T-Mobile ve své síti, a to už opravdu hodně sviští. To byla tedy Nokia Lumia 920 po hardwareové stránce, a my si nyní můžeme podívat na funkční výbavu a některé bonusové aplikace, které Nokia ke svým Lumiím přidává a které ji odlišují oproti některým dalším telefonům s Windows Phone 8. Lumia 920 je dalším telefonem s novým systémem Windows Phone 8, který jsme mohli obdivovat už u několika dalších telefonů na našem trhu, HTC 8X, HTC 8S, nyní se na trh dostala také Nokia Lumia 820. A 920 je tedy čtvrtým telefonem s tímto systémem, takže vás určitě už novinky nepřekvapí, takže si je projedeme opravdu pouze velice zběžně, protože vše je stejné jako například u 820. Máme zde možnost mít tři velikosti dlaždic, malou, střední a velkou, takže pokud si to zde budeme demonstrovat například na aplikaci počasí AccuWeather, tak zde můžeme mít malinkou dlaždici, vidíte, že stále zobrazuje stupně. Můžeme mít velkou dlaždici, na které se zobrazuje například i rychlost větru, anebo už zmiňovanou a mnou předtím nastavenou střední. Tyto možnosti má většina aplikací a ty doinstalované je postupně získávají tak, jak vývojáři připravují své aplikace pro Windows Phone 8 a Windows Phone 7.8. Novinkou je také nová zamykací obrazovka, na kterou si může dávat různé interaktivní věci. Zde právě máme počasí, takže se vám přímo na zamykací obrazovce ukazuje stav počasí. Vidíte, že zde teplotu, srážky a další informace. Jinak si tam ale můžete nechávat zobrazovat například zprávy ze CNN, například fotky z Facebooku a další věci. Ta nabídka se postupně rozrůstá, samozřejmě si tam můžete nechat zobrazit vlastní fotku, která se může měnit, nebo například právě fotky z Bingu, nebo například tady Angry Birds Roost. Novinkou jsou také je možnost vybrat si, která aplikace bude zobrazovat detailní stav na zamykací obrazovce. My zde máme zobrazený nebo vybraný alternativní kalendář, který zobrazuje až tři události navíc. A vybrat si nově můžete také zástupce nebo ikonky aplikací, které zobrazují na zamykací obrazovce notifikace. Novinkou je také dětský koutek, který jsme si už několikrát ukazovali, a který může být užitečnou součástí výbavy telefonu. Například zde můžete nastavit některé hry, ke kterým budou mít vaše děti přístup, a k ničemu jinému. A když telefon takto odemknou, tak budou mít přístup pouze k těmto třem hrám a nikam jinam se nedostanou, ani kdyby telefon zamkli a zase odemkli, tak se k vám nedostanou, protože jej máte zablokovaný. Já si je opět odblokuji, dětský koutek necháme stranou
a pojďme se ještě podívat na několik dalších funkcí. Mimo to, že Windows Phone 8 podporují vícejádrové procesory, HD displeje a další věci, tak nechybí například možnost posílat a přijímat soubory přes Bluetooth a novinkou je například také NFC, které Nokia Lumia 920 také podporuje. Zde se to jmenuje přiblížit a odeslat. Vidíte, že to máme zapnuté a potom, když budete chtít například poslat webovou adresu, kontakt nebo například obrázek, tak stačí telefony přiblížit k sobě a vše je hned vyřešeno. To jsou tedy ty základní funkce Windows Phone 8, které odlišují kromě několika dalších věcí možnosti nových telefonů oproti starším sedmičkám. My se pojďme podívat na několik bonusových aplikací od Nokia, kterými právě Nokia bojuje proti konkurenci. Zejména to jsou Nokia mapy a navigace Nokia autem. Nyní jsou obě aplikace plně offline, takže si můžete stáhnout například mapu České republiky a k navigaci ani k prohlížení map nepotřebujete nějakým způsobem žádný datový tarif nebo internet. Tímto způsobem si můžete stáhnout vlastní mapy. Vidíte, že zde máme nahranou Českou republiku, která má zhruba 166 MB. V mapách nechybí například různé zájmové body. Máme zde také možnost se podívat dovnitř do obchodních center, což jsem vám ukazoval už v předchozím videopohledu. Když se nyní podíváme do tohoto obchodního centra Palladium v Praze, tak se můžeme podívat také na obchody v nějakém dalším patře, například v minus jedničce, tak se můžeme podívat, jaké obchody zde máme a můžete se takto plynule navigovat i v obchodních centrech, ale samozřejmě nechybí zájmové body, jako například restaurace, hotely a další věci ve vašem okolí. Přičemž o každé restauraci potom můžete si získat ještě další informace z různých dalších zdrojů. Pokud se chcete někam dostat, tak mapy jsou propojené právě s aplikací Nokia Autem, takže si můžete tímto způsobem nechat zobrazit pokyny, případně se nechat rovnou navigovat. Pokud si spustíme například aplikaci Nokia Autem, tak abyste viděli, jak to vypadá hned na začátku, tak tímto způsobem vypadá navigace. Opět je ve stylu offline. Vidíte, že se nám automaticky přepla do nočního režimu vzhledem k tomu, že máme zhasnutá světla. Nechybí možnost zvolit si, zda se má trasa vést mimo zpoplatněné úseky, přes tunely a tak podobně. A samozřejmě zde máme 2D, 3D zobrazení, případně možnost spolupráce s oblíbenými místy z vašich Nokia map. Tolik tedy Nokia Autem a potom zde máme spoustu dalších aplikací, které Nokia přidává. Zmínil bych například QR čtečku, aplikaci Nokia Trailery nebo nový prohlížeč Nokia Express, který komprimuje obsah, než vám jej ukáže. Zmínit ale mohu užitečné věci ve fotoaparátu. Zde máme totiž několik doplňkových aplikací, které zde Nokia dává. Je to Panorama, Smart Shoot a Cinemagraph. Panorama není nic jiného, než samozřejmě zobrazení nebo vyfocení několika snímků kolem vás a potom složení do jednoho. Smart Shot je užitečná funkce, která zaznamená několik fotografií vašich přátel na skupinové fotografie a vy se potom můžete vybrat, která tvář, kterého vašeho kamaráda je na které fotce nejlepší a potom to zkombinovat dohromady a Cinemagraph jsou takové zajímavé pohyblivé obrázky. Takže opět takové příjemné bonusy, ale na druhou stranu nic převratného se nejedná. A potom zde máme další malinké věci, které v průběhu používání Nokia trošku zpříjemňují to používání. Například zde máme možnost si vytvořit vyzvánění přímo v telefonu bez nutnosti používat k tomu počítač. Největšími bonusovými funkcemi ale zůstávají právě ty mapy, které jsou chloubou Nokia a kterými se snaží diferencovat se od ostatních výrobců. Ostatní věci jsou spíše takové milé drobnosti navíc. Vidíte kompletně, nyní jste si mohli všimnout, že v podstatě
pohyb po systému je bezproblémový, opět je velmi rychlý, takže to jsem ani nezmiňoval na začátku, protože to Windows Phone je vždycky samozřejmostí, že ten systém je bez jakéhokoliv zaškobrtnutí a bez nějakýchkoliv problémů vždy rychlý a spolehlivý, takže to platí samozřejmě i u Nokia Lumia 920, která je také též špičkově rychlá. Pojďme se tady podívat nyní na závěr videa a necháme software za sebou. To byla tedy Nokia Lumia 920, vlajkový telefon výrobce Nokia pro současnou první polovinu roku 2013, který zaujme zejména svým HD displejem, který je možné ovládat také v rukavicích bezdrátovým nabíjením, technologií PureView a také velmi výkonným hardwarem uvnitř, ale na druhou stranu zklame trošku vyšší hmotností a někomu nemusí vyhovovat neúplně velká baterie, případně také operační systém Windows Phone 8, který přeci jen nenabízí takové možnosti jako například Android. Na druhou stranu s Windows Phone 8 už se telefony s tímto systémem mohou rovnat právě konkurenci s Androidem nebo iOS, protože nabízí opravdu zajímavé možnosti a funkce. Velkými konkurenty Nokia Lumia 920 jsou samozřejmě všechny vlajkové lodě další výrobců na našem trhu. Jmenujeme například Sony Xperia T, která má rovněž stejně velký displej. A možná bych něco mohl říci o ceně a porovnání těchto konkurentů s Nokia Lumia 920. Cena této Nokia se totiž v době uvedení na trh, což by se mělo stát snad někdy v únoru nebo v březnu, přesná informace ještě zatím nemáme, se bude pohybovat tato cena kolem 15 990 Kč, což je opravdu hodně a v podstatě všechny vlajkové lodě jsou levnější. A to včetně právě zmiňované Sony Xperia T, která stojí zhruba 12 000, nebo například Samsungu Galaxy S3, který zde máme shodou okolností také a který je takovým etalonem mezi vlajkovými loděmi s takto velkými displeji. Vidíte, že ten displej je o něco větší než právě u Nokia Lumia 920, má konkrétně u topříčku 4,8 palce. A samozřejmě můžu zmínit také HTC One X Plus, nebo případně také LG Optimus 4X HD, nebo LG Optimus G, které také budou Nokia Lumia 920 konkurovat. S touto cenovkou to tak nebude mít vůbec jednoduché. Na druhou stranu ty funkce, které nabízí, jak už zmiňované bezdrátové nabíjení, nebo ten display s vysokou citlivostí, nebo technologie PureView se stabilizací obrazu, mohou spoustu uživatelů přesvědčit právě ke koupi Nokia nejenom z nostalgie, ale právě i z důvodu dobré funkční výbavy. Já vám tedy děkuji za pozornost a určitě si přečtěte také psanou recenzi na Nokia Lumia 920. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u některého z dalších videopohledů na mobilenet.cz.